nebo ty lidi, kteří chtějí distribuovat jeden z těch produktů, musí mít to oprávnění pro 427, nemůžou říct, že chtějí speciální oprávnění pro druhý nebo pro třetí, neexistuje. Je společný. Tam se někdy trošičku akorát zaměňuje na to pozor, jsou dva typy vázaných zástupců. Je vázaný zástupce penzijní společnosti, to je člověk, který dělá na IČO pro penzijní společnost, nebo má přímo smlouvu s penzijní společností a jeho podnikatelský oprávnění vzniká tím, že se zapíše jako vázaný zástupce do seznamu, respektive penzijní společnost to zapíše do seznamu, není to ani registrace, tam se někdy i ty pojmy, já se k tomu ještě radši vrátím, protože i v otázkách nám to někdo tam opravoval, penzijní společnost dostává licenci, nebo tam je to licenční proces, to je to nejnáročnější, co učeno by může být, to znamená procházejí celým licenčním procesem. Investiční zprostředkovatel jako distributor možný, jeden z možných, dostává už jenom registraci. To je jednodušší proces, většinou je to za nějaký dva týdny hotový, ale je zapsán v takzvaném registru investičních zprostředkovatelů. A všichni vázaní zástupci mají tu nejjednodušší proces a jsou zapsáni v takzvaném seznamu. Ten zápis do seznamu od registrace má ten rozdíl, že když žádáte o registraci, tak všechny podklady dáváte ČNB a ona je posuzuje. Když zapisujete vázaného zástupce, tak to uděláte elektronicky excelovskou tabulkou, která má nějaký standardní parametry a za všechno si zodpovídáte vy, nebo je pokud penzijní společnost, nebo investiční zprostředkovatel, nebo obchodník s cennýma papírama banka zapisuje vázaného zástupce, tak bance nedává nic, než jim pošle excel s elektronickým podpisem. Ale banka kdykoliv může přijít na kontrolu a říct, tady jste zapsali Frantu Nováka, tak mi doložte, že ke dní zápisu měl čistý trestní rejstřík, maturitní vysvědčení a tak dále. Nebo oni jsou povinni mít tohleto všechno u sebe, odpovídají za to, ale banka v podstatě nic neposuzuje. Tam bude jediný problém, který nastal teďka i u těch prezidentských petentů slavných, že oni to budou stotožňovat se základním registrem. A pokud tam někdo hodí blbou adresu, tak celou tu dávku vyhodí. Nebo je tam nastanou tyhle ty technické problémy, že oni budou prostě kontrolovat ten Excel s vlastně evidencí obyvatel a když jim ten člověk vypadne, že neexistuje, protože dal blbou adresu nebo něco, tak se to trošku prodlouží ten proces. Zápis do seznamu vázaných zástupců je teda proces velice jednoduchý, dokonce tam mají lhůtu 5 pracovních dnů, do kterého musí udělat. Jakmile se člověk pak objeví v tom seznamu, tak má oprávnění a může v podstatě vykonávat. Tam je, jsou dva teda ale pozor typy vázaných zástupců. Pokud si ho zapisuje penzijní společnost jako svého vázaného zástupce, tak je to její člověk na IČO a podnikatelský oprávnění vzniká za 2000 na 2 roky, tam byla změna tou technickou novelou. Původně platilo oprávnění rok disky od toho, nebo 12 měsíců od jeho provedení. To bylo naprosto šílený, protože byste každý den jako firma museli kontrolovat, komu už skončilo podnikatelské oprávnění, protože se to prostě hrnulo v čase, tak jak byste postupně zapisovali, tak byste postupně museli obnovovat. Tak jsme je dovedli na to, že to teda znovelizovali, aby to vždycky vznikalo k 1. lednu, ale oni potom si říkali, že ty první by to mohly moc krátkou dobu, tak jsme se dohodli, že ten první zápis bude platit 2 roky, ale bude za 2000. Respektive 2 roky. On platí do 31.12. roku následujícího po tom, co byl proveden. Nebo kdo se stihne zapsat někdy toho 2. kdy bude první pracovní den 2. ledna 2013, tak to má až do konce roku 2014. Kdo se zapíše 31. prosince 2013, tak to má taky. Jo, má to vojokračí a to už se nedá nikdo si dělat. První zápis stojí 2000 a dej obnovovačky stojí 1000 pro ty vázaný. Ale je tu druhá možnost distribuce a to jsou vázaní zástupci buď investičního zprostředkovatele nebo obchodníka s cennými papíry, což jsou banky. To je zase až novele, ty původně nemohly ty banky. Ale tam je trošku jiný režim. Oni si vázanýho zástupce zapíšou, protože oni můžou na to podnikatelské oprávnění dělat celý kapitálový trh, nejenom důchodovku. Neboli oni si zapisují toho investičního zprostředkovatele zadarmo, a teprve tu činnost pro důchodovou reformu mají spoplatněnou, aby to bylo spravedlivý. A takže tam je trošičku tenhle ten rozdíl. Proto jsem tam v těch otázkách někde doplnil, jestli je to vázaný zástupce penzijní společnosti nebo IZK a OCP. Tam je to třeba rozlišovat, tam ty poplatky jsou jiný. Protože ten se zapisuje do seznamu zadarmo a pak se tam doplňuje, vlastně rozšifruje to oprávnění o tu důchodovku a to je už spoplatnění stejně. První zápis 2000, další po tisícovce. Já do toho vstoupím, to je možná případ, protože obchodní cenný papír, to je novinka, že může distribuovat takovýhle produkt, tak to je třeba příklad konkrétně Konceptu, že to je obchodní cenný papír. A Konsept si vlastně
udělal, já nevím, si licenci nebo jak to udělal. Založili oni jako dceru, si založili penzijní společnost, to musí být samostatná akciovka. Tím pádem vlastně svoje lidi převádí teďka pod tu penzijní společnost jako vázaný zástupce, to pokládám, a snaží se samozřejmě jim zprostředkovat tu kvalifikaci a podobně, pravděpodobně to bude náš klient, kterýho vidíme. Který nemá samozřejmě do teďka s tímhletím produktem, s tím typem činností, zkušeností. Tak jinak to samozřejmě bylo až v novele, protože banky jim z toho vypadly, oni by to nemohli distribuovat. Takže to byla jedna z věcí té technické novely, že banky teďka už můžou teda i na přepážkách to prodávat, oba dva produkty. Takže to je k tomu. Takže to jsou ty dva základní zákony, které byly. Ta technická novela tam udělala všechny tyhle ty změny, ale současně slyšel ještě zákon o pojistném na důchodové spoření, který v podstatě řeší tu techniku, jak to vybrat z těch lidí a poslat do těch důchodových, do těch penzijních společností. O tom je samostatný zákon o pojistném na důchodové spoření. A pak šel ještě samostatná novela té 427, a ta řeší ty tzv. Předdůchody. Já nebo to je úplně zase znovelizovaná 427. Mimo jiné, ale šahla do toho doplňkového penzijního spoření tím způsobem, že prodloužila dobu, kdy vám vzniká nárok na starobní penzi. Původně to bylo v 60 letech nebo dokonce v 50, když jste měli starý penzijní plány. A teďka, pokud budete v transformovaném fondu, tak platí původní podmínky, ale pokud budete v účastnických, tak ty předdůchody posunuli nárok na ten starobní důchod, respektive nárok na jednorázové vyrovnání včetně státních příspěvků, až v momentě, kdy vám vznikne nárok z prvního pilíře. Což je významný posun, protože se to výrazně prodlužuje. Proto teďka ta masivní kampaň, že je výhodný si uzavřít, mě tuto prima zborala totálně, když se to prezentovali tak, že pak nebudou státní příspěvky, to vůbec jako nesmysl. A proč je to výhodný teď skutečně do konce listopadu uzavřít, zastavit podmínek, je právě to, že to budete mít do těch 60. Zvlášť mladý lidi. Ty pak se k tomu dostanou až někdy opravdu 70 a tak dále. Jo. Takže to je základní zásah, který tam je, udělaný s těma předdůchodama. Jinak, jestli chcete předdůchody vůbec, protože ty jste asi zatím neslyšeli, to je relativně novinka, tak předdůchod je věc, která prošla naprosto hladce parlamentem, proč ji podporuje i ČSSD. Co to znamená? Vy můžete, když budete mít do řádného odchodu, do důchodu 5 let a méně, tak se můžete rozhodnout, že chcete předdůchod. Nezaměňujte to s předčasným důchodem, nemá to nic společného s prvním pilířem. První pilíř zůstane nedotčený, zůstanete dál v podstatě v něm, tam z toho nedostanete zatím ani korunu v rámci předdůchodu. Zatímco kdybyste si požádali o předčasný, tak vám vypočítají nějaký krácený z prvního. Když si požádáte o předdůchod, tak oni vám ho budou vyplácet z vašeho třetího pilíře. To znamená, bude vám ho vyplácet po dobu 5, 4 nebo 2, jednoletej nelze, jenom 5, 4, 3 nebo 2, vám bude vyplácet penzijní společnost z vašeho třetího pilíře za podmínky, že tam budete mít dostatek peněz na to, aby vám mohla, tam je normální lineární propočet, tam není žádná pojistná matematika, oni vám prostě ten stav toho účtu rozdělí tak, a je to tam nějak navázaný na průměrnou mzdu, ale v současné době je to asi 7,5 tisíce dávka. Neboli vy tam musíte mít tolik peněz, aby vám mohli po celou tu dobu vyplácet 7,5 tisíce měsíčně. Je vlastně minimálně 1/3 z průměrné mzdy. Přesně tak, no, je to navázané na průměrnou mzdu, ale teď je to asi tak. Když tam ty peníze nemáte, můžete tam jednorázově dodat. Podmínkou předdůchodu je, že nejste v transformovaném, ale jste v účastnických. To znamená, pokud by někdo setrval, může setrvat v transformovaném a teprve, když se rozhodne, že se před důchod, tak přejít. A může taky udělat to, že tam ani nemusí moc peněz mít, nebo tak ani nemusí mít smlouvu. Zjistí, že chce před důchod, tak si prostě uzavře smlouvu na doplňkový penzijní, nasype tam dostatečný počet peněz, který předtím měl někde doma pod polštářem a může čerpat před důchod. Proč by to udělal? Co to za ním za výhodu? Za prvé, se mu nebude krátit ta započítatelná doba na tom prvním pilíři, neboli on, ano. Tam je ta malá otázka, opravdu se mu nebude krátit. Tam je. Že tam v tom koeficientu prostorovního se počítá jednak průměrná
cesta a tak dále. Ano. To tam počítají, že ten každý rok má nějak to 1,5% do toho výpočtu. A když se právě četl, že bude, to je 1,5%. Já si myslím, že bude mít nižší důchod. Já bych řekl, že se bude krátit z toho prvního, ale musí to být nižší důchod. Ono může mít nižší, protože se nevejde do balíku těch, protože bude mít nižší balík peněz, z kterého se vychází. Počítá se to jako takzvaná náhradní doba, nebo bude jako mít pojištěnou dobu, bude mít. Ale logicky se tam přestane přispívat, tudíž si to sníží o to, že tam přestane přispívat, takhle jako jo. Takže když tam 5 let nepřispívá, ano. Já se zkrátím, tak vlastně pak, jak to říct, jestli budu přispívat 40 let, ano. Potom 1,5%, tak to je kolik, to je 60%. Ano. Vyměřovacího základu. Když se rozhodnu využít, co budu. Ano. Když se ho rozhodnu nevyužít, tak tam budu 45 let. A o to tam mám vlastně pak 67,5% jakoby větší. Jasně, ale snížím si vyměřovací základ, protože tam nebudu přispívat posledních 5 let. Tam bude trošičku, jo, to se počítá z nějakých 35 let dneska už nebo z kolika. Jo. Jo, nebo nesnížím si dobu, ale malinko si samozřejmě snížím ten balík peněz, ten vyměřovací základ. Ale pokud, protože on tam je to tak degresivní, že pokud to bude někde už dostat nějaký to jedno svým způsobem, protože z těch příjmů potom už se počítá strašně málo, z těch, který jsou nad něco, jo? Jak dlouho musím být účastnický fondu, abych měl nárok na předůchod? Tam to myslím není vůbec nějak řešený. Takže já se můžu založit prostě... Ano, můžu založit, převeduji... Na sebu, ano. Tam je to taková super, no a druhá výhoda, která je s tím spojená, je, že se stáváte státním pojištěncem, a to dokonce tím typem státního pojištěnce, za kterého platí stát pojistné na zdravotní pojištění, i tehdy, pokud dál vydělává. Je to v té kategorii, že je plátcem stát, státní pojištěnec, ale samozřejmě to neznamená, že z toho výdělku neplatíte. To pouze znamená to, že si nejste povinni platit minimum, protože minimum za vás vždycky platí stát, a vy potom platíte jen ze skutečného výdělku. Tedy OSVČ znamená to, že nejste povinni si platit zálohy a potom až podle podaného přehledu to doplatíte. Neboli můžete si při předdůchodu vydělat, kolik chcete, pořád za vás bude stát, platí budete státním pojištěncem, ale odvedete zdravotní a samozřejmě i sociální, i do prvního, i do druhého, prostě dál budete platit vše, což budete vydělávat. Když nebudete, když bude předdůchod jediným vaším příjmem, bude za vás stát platit to minimum, které platí za státní pojištěnce do zdravotního a do druhého a třetího, první dvě, prvního a nic. To znamená, že pokud já u toho předdůchodu budu pracovat, budu tím pádem odvádět, tak se mi ani nekrátí vlastně ta částka. Přesně tak, ano. Jo. Ta by se pokrátila jenom těm, kterým budou mít předdůchod jako jediný příjem. A já teda ještě doplním tu poslední otázku, to jsme řešili dneska v maile. Můžu si ukončit předdůchod? Ne. Ne. Takže je to ošetřený tímhle? Je to jednou provždy, jako se rozhodnete, začnou vyplácet, nemůžete ani přerušit, ani ukončit, musíte to prostě dočerpat do té doby nároku. Proto vám už nejde rok předtím, protože tam už by to bylo jako v praxi, když se tady k čemu to je. Prostě vyhodí vás z práce, už žádnou nenajdete, tak je pro vás docela výhodný jít do té varianty před důchodu, než do předčasného důchodu. A když si náhodou pak něco najdete, tak se vůbec nic nestane. Jo? Nebo je to, proto to tak slavovatce prošlo, že i sociální uznali, že jako je to docela dobrá věc, takže před důchody prošly takhle jednoduše. Já si myslím, že co si tak pamatuju, co tam bylo před důchodem, jsem snad teda zodpověděl. Co dělá... tam vlastně můžu v době čerpání před důchodu? Když můžete v době čerpání před důchodu, tak je to normální ten zbytek. Co tam zbyla, to je normálně lineární rozpočet, tam je to, tak, nebo je to se stává normálně. Respektive, proč je to čerpáte z účastnických fondů a účastnických fondů je oprávněná osoba, tak si myslím, že bude dál fungovat oprávněná osoba. Což je rozdíl proti druhému pilíři, že jde oprávněná osoba není, kde to jde do dědictví prostě klasicky, tam neobejdete nikoho. Výhodou třetího je, že tam máte ten institut oprávněné osoby. Já mám pořád nejasno, čili čerpám předdůchod, najdu si dobrý zaměstnání, stát za mě pořád platí to zdravotní pojištění, můj zaměstnavatel bude platit taky. Bude platit taky. Ano. A tam se nebude nic, to se platí s obou? Ano, s obou.
Tam je to v té kategorii, kdy stát je stále plátcem, jo? On se to doplňuje, tady já tento zákon tady někde mám, tu 97, ale se tam doplňuje pak do toho jednoho odstavce, kde je, je plátce stát vždycky. Je to obdobný model jako u studentů? Přesně tak. Jak to je jako se studentama, když u nás dělají něco, my za ně platíme, socku zdravku, už máme DPčka nějaký se studentama. Protože mě chodí, že z toho předdůchodu peníze, které já bych si normálně chtěla schovat na to, aby se mi pak vyplácela starobní penze. Ano. Můžu já si tím pádem, protože z toho jednoho už čerpám formou předdůchodu, můžu si uzavřít druhé doplňkové penzijní a do něj si vlastně tady ty peníze nalévat a pak je nějak sloučit na tu starobní. Já si myslím, že ano, tam jde o to, jestli teďka bych se musel pak podívat, jestli tam je jeden ze zániků smlouvy je čerpání předdůchodu. Já myslím si, že logicky to je. Ale právě jsem nevěděl, jestli i čerpání před důchodem. Jo, já myslím, že určitě to je dávka, která je tam nově zavedená, tak podle mě se ale 100% teďka netvrdím, jo, ale... To už je jako hodně. Jo, je to, je, myslím si, že jo, protože tím zanikne ta původní smlouva, vy už na nic nedává, tak už máte možnost otevřít druhou, jako, jo. Že na tam tu už ani nebudou státní příspěvky, tam je ta částka pevně rozpočítána, je to vlastně zamčený a oni vám to musí vyplácet po tu dobu sjednanou, teda nevznikne nárok na, na starobní. Je ta dávka z toho předdůchodu, ta rentá nějakým způsobem daně, no? Ne. To jsou peníze, které jsou takhle. Dávka je zde, tohle to je předdůchod, nebo je ten myslím zdaněný, normální dávka zdaněná je, takže se odpočítávají státní příspěvky a vlastní příspěvky. Takže jsou zdaněny v normální dávce výnosy. Vždycky jenom výnosy. A když je to odbytné, tak jsou zdaněny i příspěvky zaměstnavatele, to je rozdíl. Ale tady na to se asi koukla, myslím, že nejsou, tam to žádná tady pro už nejde. Do tohohle. Tak, ta technická novela, samozřejmě opravila spoustu různých chyb a věcí, které tam ani nemá, které se týká spíš těch fondů, než jako distribuce. Takže si myslím, že to by nějak, jestli máte nějaký ještě takový obecnější dotaz, než se vrhne na ty otázky, případně co vás potom napadne. Takže ta legislativa je dneska teda ve stavu, že ve sbírce zákonů jsou pořád jen ty původní zákony a tam ty ještě nevyšly, takže bohužel není ani plný znění, takže jakmile to bude ve sbírce, pošlu vám plný znění, protože ho vytáhnu z ASPI. A kdy to asi tak může být? Do 14 dnů odhaduju, týden až 14 dnů. Mám takový obecnější dotaz, týká se to té odborné kvalifikace vlastně těch prodejců. Všichni víme, že od 1.6. už musí být zkouška. Jak je to s tou odbornou způsobilostí, to znamená, jaký musí prokazovat do toho prvního první? Tak, odborná povinnost být odborně způsobilý platí od 1. ledna. Ten pouze zkouška, nebo povinnost prokázat to zkouškou, je odložená na 1.6.2013. Nikoli povinnost být odborně způsobilý, to někdy ty firmy zaměňují, já to pořád musím těm našim členům opakovat. Pozor, od 1. ledna musí skutečně být odborně způsobilý, což znamená, že musí předložit minimálně maturitní vysvědčení a v tom období, než mají zkoušku, nějakým způsobem musí ta firma doložit, že prostě je proškolila. Banka na to nemá nějaký standardní, prostě nic nemůže nařídit ze zákona, tak taky nic nenařídila a posuzují to individuálně. Nicméně dali za úkol v rámci licencování důchodových společností, že si musí ty vázaný zástupce nějak otestovat. Takže oni v podstatě většina těch firm to udělá, takže se udělá nějaký jednodušší, než je ten tady, jednodušší test od fondu, respektive od společnosti penzijní a tím budou mít splněnou tu odbornou do 1.6. Od 1.6. to nedá zkoušku, tak bude z toho seznamu vyškrtnutý. Takže tam mají nějakou prostě náhradní formu, může to být i nějaké školení, zakončení, je to prostě banka to nechává na tom, ale bude to chtít prokázat. To znamená, bude chtít ano, zapsali jste si je 1. ledna, tak nám ukažte, co, jak jste je proškolili, co bylo na mě tam školení, prezenční listy nechceme vidět, prostě můžou kdykoliv přijít na tuto tu kontrolu. Jo? Proto dneska spoustu firm jde radši rovnou na tu zkoušku, protože to mají jistý. Jakmile má
tady od vás zkoušku, tak není co řešit, banka už ani nemůže. Ano, zkouška od akreditovaného subjektu, splněno a není co řešit. Ty, co do toho půjdou zatím bez zkoušky, riskujou, že jim banka při kontrole řekne, že to bylo nedostatečné a cvakne jim nějakou pokutu prostě, jo? To je prostě jejich riziko. Není nějak pevně stanovený, jak to má vypadat, to náhradní. Ale maturitní vysvědčení rozhodně není odložený k 1.6. To musí mít už teďka založený od 1. ledna. Takže si vlastně jednu věc, teda vlastně se k tomu trvání oprávnění. Ano. Jste říkal, že to je teď vlastně ty dva roky. Ano, to je novela, ano. A dále to bude potom každý rok. A bude to kalendářní rok, jo. A zkoušky jako takové? Pět let. Jo, zkoušky jsou 5 let, nebo i po 5 letech od vykonání té zkoušky, nebo kdo si je dělá, už teďka bude muset prostě po 5 letech si tady znovu, nebo prostě u akreditovaného subjektu udělat. Takže zkouška je na 5 let. Tady se může potkat, že bude muset vybírat ještě zkoušku, aby mu neskončilo oprávnění. Jo, to je naprosto. To si pak už musí všichni hlídat, kdy měli zkoušku a kdo to už musí ty firmy prostě v těch vázných zásob ohlídat. Jinak, kdybyste vás ptali u právnických osob, SROčka, akciovky, tam se nám podařilo členové přesvědčit, dali nám na to odpověď na náš dotaz a pak to vydali jako stanovisko obecní, že stačí, když jede více členů statutární orgán, který může jednat samostatně, to znamená, je tam víc jednatelů, který můžou jednat samostatně, je tam víc členů představenstva, který můžou jednat samostatně, tak stačí, když ty podmínky odborné způsobilosti splní jeden, za podmínky, že bude v organizačním řádu jasně stanoveno, že ti ostatní se nijak nepodílejí na činnosti v důchodových produktech. To znamená, musí pak jasně říct, ano, jenom Franta to bude dělat, ten to odpovídá v naší firmě za ten systém, za kontrolu, za všechno, ostatní to nebudou dělat a pak stačí, že má kvalifikaci skutečně jeden. My jsme to pokládali z toho důvodu, že je docela dost SROček, kde ne všichni jednatelé mají maturitu. A byl by tam docela problém, jestli pak takový SROčko může být vázaný zástupce, když všichni jednatelé nemají maturitu. Takže nám teda vyhověli v tom, že jim stačí jeden. Ale už nám nevyhověli, když jsme chtěli neslučitelnost funkcí. To znamená, že ten, kdo je třeba statutárem vázaného zástupce, už nesmí být současně statutárem investičního zprostředkovatele. Typicky v ZFP, kdy mají dost SROček a současně ty lidi seděli v představenstvu v ZFP, tak to není možné. Tam nám to nedovolili, tam řekli, že neslučitelnost se vztahuje na všechny. Jo, takže tam prostě to musí pak nějak pořešit, že se rozhodnou, kde budou, jenom můžou být jenom v jednom. Tak ještě dál, nebo mám někdo těch papírovej, nebo jaký řekněte? Tak předuchody jsou krásný, jo, no, takže... Jo, já myslím, že to je to, co jsme tady. Tak já zkusím ty otázky a pak vezmeme, co vás samozřejmě dál napadne, okamžitě se ptejte. Je první, jak se počítá příspěvek do druhého pilíře, pokud je přesáhne strom pro sociální. On je ještě asi vybrané. Aha, pardon, rozdáme. Místo na poznámky. Takže první otázka je, jak se počítá příspěvek do druhého pilíře, pokud klient přesáhne strop pro sociální. Jsou to 2% z toho maxima nebo z té částky. Tady musím především upozornit, že se nepočítají samostatně 2% a prostě sazba je 5%. Já tady to v podstatě dneska je udělaný tak, já si k tomu mám nějakou, na co ještě tenhle ten. Když nejsem ve druhém pilíři, tak prostě mám sazbu, tam je to, co to jmenuje důchodové pojištění, že jo? Na důchodové pojištění mám prostě sazbu 6,5%. V momentě, kdy ve druhém pilíři jsem, tak mám dvě sazby. Mám na důchodové pojištění 3,5%, a na důchodové spoření 5%. Neexistuje, že by se samostatně počítali, prostě tam je sazba 5%. Ta se odvede finančnímu úřadu, pozor, ne ČSSZ, na tohle to trošičku pozor, to je změna, ale to je... To je technická novela říká, respektive zákon o pojistném říká, že správcem jsou finanční úřady. On se to chová jako daň, dokonce je to spravováno podle daňového řádu. Nebo ono se to jmenuje
pojistné na důchodové spoření, ale zákon je napsaný tak, že se to chová jako daň. Má to jedinou výjimku s daním, že to nesmí použít na nedoplatky jiných daní. Či jinak finančák, jak dostane nějaký prachy, a vy někde máte nějaký nedoplatek na daních jakýchkoliv, tak to musí sebrat a uhradit ty nedoplatky. Nebo kdyby tohle to nevyloučili, to bylo taky jedno, z čeho se strašně báli, kdyby toho kauzu nepřihlasovali. Tak by to v podstatě byla jedna věc, kterou by to nemohli spustit, protože by lidem, kteří mají daňové nedoplatky, sebrali druhý pilíř na daňové nedoplatky podle zákona. Takže to je jediná výjimka, jak se to fakt chová jako daň a spravují to finanční řediteli. Jasně v zákoně řečeno, že správcem je správu pojistného vykonávají orgány finanční správy České republiky, neboli finančáky. Hned mám v tom případě dotaz, to znamená, že to hlásí účtárně. Ano. Účtárna to předává ČSSZ nebo finančáku nebo oběma? Já si myslím, že oběma, aby finančák, aby ČSSZ věděla, že bude dostávat míně, respektive ale to pozná zhlášení. V ten moment zaměstnavatel totiž podává finančáku samostatné hlášení na tuto pojistí a podnikatel dokonce podává tzv. Penzijní přiznání. Ten zákon je napsaný tak, že vy tím, že jste zaregistrovaný, když někdo OSVČ, tak je automaticky zaregistrován jako poplatník, ale nemá povinnost platit, pokud má nulový pojistný, tam je to prostě obejitý, nemá možnost dávat a jinak podává ne přehled jako ČSSZ, ale podává, opravdu se to myslím jmenuje důchodové penzijní, penzijní přiznání. Pojistného, rozpočtové ručení, pojistné období, maximální, pojistného základ registrace, hlášení a splatnost. Každopádně zaměstnavatel dává hlášení finančáku, podobný jako dává to, kde musí nahlásit, kolik celkem vybral a kolik ke jinému člověku z toho náleží. Ja, takže tam se to dává, takže se ujel zpomínu předplatek, já to říkám v té rychlosti, ale my se jmenuje penzijní přiznání. Takže každopádně na tohleto pozor, je tam sazba 5%, to je společná prostě, a teď je tu dotaz, jestli se limity počítají, ano, limity se berou v úvahu, v zákoně je jasně stanoveno, že maximálním základem pojistného na důchodové spoření je částka stanovená jako maximální vyměřovací základ zaměstnance pro placení pojistného na důchodové pojištění. Neboli je-li strop na důchodové pojištění, ten se může měnit, to taky se mění, tak ten strop platí i tady. A platí pro celých 5%. Nemá se muset ptát na 2%, prostě sazba je 5%. To, že potom se z toho ve skutečnosti stává tady 6,5 a tady 8,5, to jsou ty 2%, které pak platíte ze svýho. A sazba není stanovená nějaký 3+2 nebo něco takového, sazba je prostě 5%. Takže když to zhrnu, hlášení se podává na dvě místa, ano. A tím, že vlastně se to chová, se to tím pádem odlišení pojistný a daň, tak tím pádem vlastně už přestávám rozpočítávat procenta a mám 5% daň. Říkají tomu pojistné, ale chová se to jako daň. Jmenuje se to pojistné na důchodové spoření, ale chová se to jako daň. Spravují to finančáky podle daňového řádu. Častý dotaz, když nevydělávám, tak na rozdíl od toho, kdy tady mám nějaký povinnosti podat to důchodové pojištění, když jsem OSVČ, tak si musím platit aspoň minimální, když nevydělávám. Stejně tak úřady práce za mě platí a tak dále. Důchodové spoření se vždycky odvíjí od toho, jestli tam je vyměřovací základ nebo není. Jakmile nemám příjmy, tak žádný minimum nikam neplatím, prostě automaticky nic neplatím. Já tam není žádná minimálka, když jdete na mateřku, přestanete platit do druhého pilíře. Prostě jakmile nemáte příjmy, když jste na pracáku, rozhodně za vás pracák nebude platit do druhého pilíře. Prostě jste, tam se příjmy jsou povinný v momentě, kdy existuje vyměřovací základ. To znamená i pro OSVČ, ve chvíli, kdy on má příjmy nižší, nebo prostě nemá příjmy, ale není odhlášený, to znamená, musel by platit minimální na sociálku. Ano, tak jsem, to bude muset platit taky, Ale jsem ne. Jo, jakmile neexistuje kladný vyměřovací základ, tak neexistuje povinnost něco platit do druhého pilíře. No a tady jsem se ptala ještě jedna věc, těm podnikatelům.
Jeden rok bude úžasný, že budu mít úžasný učitelský, vysoký měřovací základ, druhý bude mizerný. A já budu pořád odvádět ty vysoké zálohově. Existuje převoditelný vyměřovací, převoditelný přeplatek až do výše 100 000, ale není to tak, že by vám to vrátili, jako jste zvyklí ze sociálky, ale převedou to a zaplatí s tím další, nemusíte pak chvíli platit. Zálohy převáděny do té penzijní společnosti, nebo až to bude to vyučtovat? Zálohy, to ne, to musí zhodnocovat. No právě, jenomže, co když budu v dynamickém fondu, ano. A vlastně to se to znehodnotí, já zjistím, že jsem měla rok na prak, že nemám hladý vyměřovací základ. Tak jako, co pozor, vyměřovací základ nesouvisí se zhodnocením penzijní společnosti. Vyměřovací základ jsou vaše příjmy. No jo, jasný, ale jestliže už se to odvádí z těch záloh, tak ano. Už tam prostě jako odvede do té penzijní společnosti. V té penzijní společnosti se to prostě blbej rok znehodnotí. Jo, a teďka prostě já na konci roku zjistím, že vlastně zálohy jsem zaplatila hodně. Jasně. Nemůžete chtít vrátit, my se použijou na další vám změřník a návrh platit dál, bez ohledu na to, co to udělal, to už je tam pryč. Takže to už je tam pryč. Ano, ty zálohy jsou... Plný rok, takže... Ale oni ti dají účtování, ty nebudeš platit tu částku. No jasný, ale ta částka už je prostě že lepší. No, tam nedochází k žádným, právě tam není možný, aby se zase zpátky finančák něco tahal. Tohle by fungovalo, kdyby si finančák chtěl, měl možnost zpátky pro vás vytáhnout něco z důchodové společnosti, já to nemám. Nebo je tam je úplně jedno, co tam zůstalo, on vám zúčtuje, vy jste prostě v tom roce měla zaplatit 120 tisíc, zaplatila jste 140, je jedno, jak je k tomu teďka hodnota v důchodových jednotkách. Tak prostě máte 20 přeplatek a další nebudete platit, dokud ho nevyčerpáte. Prostě použijou to na úhradu pojistného. A vůbec to je prostě oddělení, tam je to někde, jestli to má teďka už jinou hodnotu, oni vám to nevracejí. Tohle by byl problém, kdyby byla povinnost vám to vrátit. Jako dneska, když dáte přehled a máte přeplatek, tak vám ho vrátí fyzicky. Z druhého pilíře se nic nevrací. Tam se to jenom započítá proti další povinnosti. Tak, takže tohle byla otázka jedna, takže tam myslím, že jsme snad to. Co se stane v přípravky do druhého pilíře, které zaměstnanec zaměstnou, pokud je o zpoždění přijde zaměstnanec o zhodnocení? Samozřejmě, že přijde o zhodnocení, protože důchodová penzijní společnost může zhodnotit jenom to, co tam má. Ale je to samozřejmě daňový správní prostě problém, neboli nastoupí tam samozřejmě finančák, případně exekuce a tak dále, neboli pokud se to stane, samozřejmě, že ten klient pak by mohl ještě asi žalovat zaměstnavatele o tu náhradu, že by se to mohlo bývalo zhodnotit, to už bude jako další věc, ale finančák potom bude jako pro neodvedený daně. Nebo je tam by mohl být nějaký trestný čin, že jo, a tak dále, dneska už jsou i trestný činy právnických osob, takže v podstatě by to mohlo, nebo by se to chová jako daň, jo, nebo kdo si to ufáne odvádět daň, může si to v tom neodvést i tohle, ano, to zhodnocení, bohužel, dokud to nedorazí do té penzijní společnosti, nemůžete to zhodnocovat. To znamená, zaměstnanec by musel jít do občanskoprávního. Potom o to zhodnocení. Ale nějaký pokuty a tak dále, samozřejmě, je tam samozřejmě penále za to pozdní odvedení, tam je 20 nebo 10%, tam jsou jako několik to, ale pozor, penále je příslušenství pojistného a příslušenství do příjmu státního rozpočtu. Neboli i když zaměstnavatel zaplatí penále nebo poplatník, tak to mu nezvedne peníze ve druhém pilíři a skončí to ve státním rozpočtu. A ještě doplňkovou otázku. Často si vyskytuje otázka, oni říkají ČSSZ, u některých firm velmi špatně vymáhá pojistné, dokonce některé třeba rovné platí, které je nějaká reklamy. Tam se prostě finanční úřad, jestli máte informaci, že je to nějak jinak, to vymáhá. Je to kus od kusu ředitelství od ředitelství a opravdu nemůžu tu tato chvíli jako říct. Samozřejmě se to dostane do určitého problému a myslím si, že budou pod tlakem tohle opravdu vymáhat, protože v ten moment není šizený ani tak stát jako ten člověk a myslím si, že tam jako bude tlak tohleto opravdu vymáhat. Jo? Ale ty prostředky jsou tam stejný jako u daní. Jo? Nebo všichni se to daňovým řádem, ne nějakým prostě zákonem o placení sociálního a zdravotního. Takže opravdu, když se to jmenuje pojistné, tak se to chová z pohledu správy jako daní.
Tak to byla druhá, třetí otázka. Jak je to s výplatou dávek z druhého pilíře, po případě z prvního, u osoby, která po určitou dobu spoří, ale pak zůstane doma bez stálého příjmu, protože se začala starat o osobu blízkou? Není vyměřovací základ, neplatí se do druhého pilíře, strašně jednoduchý. Pokud si prostě teď, že státní dávky samozřejmě nejsou vyměřovacím základem, nebo v momentě, kdy se stará osobu blízkou, tak prostě do druhého pilíře nedává nic. Jsme na tu výplatu mám nárok samozřejmě až musíte nárok na starobní penzi. Prostě tam jenom nebude platit. To znamená, je to podobně jako u ostatních spoření. To znamená, ten člověk si musí buď vyřídit tu péči osobu blízkou, ano, aby za něj platil pojistný stát. A ne do druhého pilíře. Ale nabíhám, tam není důležitý ten čas, proč on nabíhá. Já. A nebo si platit minimální, aby mu nabíhal zase čas. Co je z hlediska prvního pilíře. Jenomže on se druhým nedostane dřív, než má nárok na čerpání z prvního. Přesně tak. Takže z hlediska toho on si musí vyřídit jednu ano, zpravovat. Musí si, tak. Dědictví, důchodové spoření, důchodové doplňkové penzijní spoření bez spořící a výplatní fázi. Rozdíly, jak je to se státními příspěvky, kdy se vrací. Tak samozřejmě, že dědictví je ve spořící fázi trošku odlišný. Jednak tím, že v tom doplňkovém třetím máte možnost dát oprávněnou osobu. Neboli můžete vyloučit dědice, kteří jsou i dědici ze zákona, dokonce i ty neopomenutelné neboli děti a tak dále můžete z penzíka vyloučit tím, že tam prostě dáte oprávněnou osobu a ta bere všechno a má přednost. Pak to vůbec vlastně dědickým řízením neprochází, pouze se konstatuje, že to bude vyplaceno oprávněné osobě. Je to skutečně nadřazeno tomu ano, zákonu? Ano. Tam je to přímo to a notáři to neprojednávají. Prostě pokud tam nejde oprávněnou osobu, tak to nezahrnou do dědictví vůbec. Jo? Což má i výhodu, že to nezahrnou do svých poplatků mimochodem. Jo? Dneska není dědická daň, ale poplatky u notářů plus DPH někdy stojí za to. Tak, ve spořící fázi, to znamená není nic vypláceno, oprávněná osoba zdědí všechno, kromě státních příspěvků. Státní příspěvky fond vrátí a dědí se v podstatě jakoby odbytné. Takže to je k tomuhle tomu v důchodovém doplňkovému penzijnímu teda takhle. K třetí pilíř prostě. Ve druhém je to vždycky nutně do dědictví. To znamená, pokud zemře ve spořící fázi účastník druhého pilíře, tak ten stav účtu jde celý do dědictví. Rozdělí se tak, jak je v podstatě určeno. To znamená, že podle mě je jasně, že tam má i závěť, prostě klasicky, jako by to byl jakýkoliv jiný majetek. Nebo tam fungují všechny pravidla podle občanského zákoníku. A potom se začne rozlišovat, každému něco z toho připadne, je-li jeden dědic, tak to má všechno, je-li jich víc, tak v těch poměrech, jak to mají prostě dostat podle zákona, případně podle závěti. A pak se začne zkoumat, co ten dědic, jaký má vztah. Za prvé, jestli je dospělý, jestliže není dospělý, není mu 18, tak zákonný zástupce nebo určený nějaký opatrovník soudem musí za ten jeho podíl koupit u pojišťovny sirotčí důchod na 5 let. Jo, za ten, to je jediná možnost, jak se k tomu může dostat nezletilý, nebo je do 18. Pořád je to cestou. Jedině, že u pojišťovny si koupí sirotčí důchod na dobu určitou, konkrétně na 5 let, a dostává 5 let nějakou dávku spočítanou podle toho, jaká ta suma bude. Pokud ten člověk sám, ten dědic, je účastníkem druhého pilíře, tak se mu jeho dědický podíl převádí do druhého pilíře. Nemá šanci se k těm penězům vůbec dostat. Pokud není účastníkem a nerozhodne se kvůli tomu dědictví se stát, dokonce než prostě ty nabyde dědictví právní moci, tak to je jediný případ, kdy ten balík peněz dostane celý. Já to znamená, dostane ten svůj podíl. Takže to jsou rozdíly. Já bych měl dotaz, ano. Jak to bude, když je mi 38 let, ano. Vím, že bych to zdědil, nemám druhý pilíř, ale chtěl bych si ho založit kvůli tomu, aby to tam bylo převedeno. Nemůžete. Tam je přednostní to pravidlo, že do 35. Jasně. Nemůžete říct, já to jsem jako já, to prostě už nemůžete, pokud je dědic starší 35 tak, a nemá to, tak pro něj už přichází v úvahu jenom to vzít jako balík peněz. Takže jestli to z tomu dědění by stačilo, dobrý, další otázka, OSVČ, ano. Právě se včera tady nějak domlouvali,
že dědictví ve výplatní fázi, když tam je těch 20 let a já zemřu, tak skutečně tam neplatí to, ten převod do toho důchodového spoření. Tam to určitě do dědictví. Pozor, tam to tam je dokonce přípustná, už je oprávněná osoba, ale jenom jedna. To je u těch tři roky, jak tam jsou. No. Já dneska si nejsem jistý, jestli u 20 je oprávněná osoba taky. Teď trošku to zpřehledněme, protože... Je to druhý pilíř dědění ve fázi, kdy je už vyplácená dávka, která není doživotní, protože když je doživotní, není nárok na nic. A jsou tam ještě dvě varianty, 20 letá a doživotní plus 3. Když je 20 letá, nevyčerpanou kapitálovou zas dostanou a buď pohybu dostanou to na účet, anebo nemá. Ne. Pozor, to už se neví, to už je pojistka. A to už je dědictví vlastně zůstatku pojistky. A to nemá druhý pilíř, tam to dostanete opravdu fakticky. A nebo když je to ten doživot plus 3, tak dostáváte ty dávky. Jo, tam je to, že dědicové dostávají stejnou dávku 3 roky. Já už to na tom dělám, že to přehodl. Do druhého povinně to jde jenom ve fázi spoření. My jsme spojili spořící a výplatní fázi, ale to je to v každé jinak. V každé jinak. My to tam máme správně, ale pro spořící fázi, nikoliv pro výplatní fázi. Tak je to... Ještě možná dotaz, jak by to bylo v té výplatní fázi, když si zvolím tu výplatu na ty tři roky, ale s tou osobou, s uvedením té osoby, ale jakože tam zašpetnou, ale je tam uvedeno to její jméno, která to je? No to nejde. To tam nemějí přijmout takovou smlouvu. Mm-hmm. Pojišťovna vám neveme neidentifikovatelnou oprávněnou osobu. Já. Když si dáváte pojistku, musíte identifikovat tu osobu. Dokonce si teďka bývají docela problémy, protože to někdy chtějí identifikovat rodným číslem a narážejí zase na ochranu osobních údajů a většinou se musí připojišťovat ta oprávněná osoba, že s tím souhlasí, že tam nejde bez jejího vědomí jakoby zanést rodný čísla. Vím, že s tím bývají někdy trošičku problémy. A nemůže být neidentifikovatelná. Nevím, jestli dovolí to ještě, je samozřejmě otázka, protože oprávněná osoba lze identifikovat buď konkrétním člověkem, anebo vztahem. A já nevím, jestli tady připustím, obecně v životním pojištění můžete vztahem, napíšete tam třeba manželka a má to tu výhodu, že je to vždycky aktuální manželka, že nemusíte myslet, když se rozvedete a budete mít novou, že to musíte přepsat, protože když tam identifikujete tu manželku první rodným číslem tak a zapomenete na to, tak to ta druhá nedostane, dostane to na první. A když použijete identifikaci vztahem, dáte tam manželka, tak máte zajištěno, že to vždycky je manželka. Samozřejmě můžete identifikovat i děti tam napsat a v ten moment všechny známí děti to dostávají rovným dílem. A nejsem si jistý, já myslím, že to zatím není tady moc upraveno, jestli to dovolí takhle identifikovat tady v této smlouvě pojistník a se týká teda té důchodovky. Já jsem se ještě chtěla takovou možná tady zaznělenou, mi to uniklo u toho třetího pilíře. Ano. Tam se musí uvádět ta upravená? Nemusí. Pokud ji neuvedete, spadne to do dědictví jako všechno ostatní. Ale je to stejné, spořící i ve výplatních ano, je to stejný, tam to pořád je stejná. Ano, jo, tam a ta výše vlastně potom po tu dobu tří let je stejná jak tomu starou? Stejnou dávku, je vypočítaný doživotní důchod nějaký a vy dostáváte stejný po dobu tří let. Nebo se dědí mezi víc dědiců dělí taky, jo, tam může dojít v podstatě. Tohle je ten stromek? To je ten stromek, ano. No a to je spořící. To je jenom spořící fáze. To je spořící, jenomže my to tam máme jako pro objav, ale to je jenom ve spořící fázi. Jo, to Bčko z toho, jo, vy to máte jako, jo, jasně, tak musíte to předělat, aby to dá. Máme to prostě blbě, ano, řekněme si to na rovnou. To bude samozřejmě mimo zákon, to vystříhne, jo? Tak, pětka. OSV či na důchodové spoření nebo je druhý pilíř. Do prvního nebude odvádět 29,2, ale pouze 26, jasně o 3 méně. A kolik bude odvádět do druhého? Bude odvádět 5 nebo 2 ze svého? No 5. Tam prostě je jednotná sazba 5. Neboli jemu se samozřejmě toto... Jemu se to v konverční fázi taky o 2 navýšit, no to je to tež.
on bude navíc odvádět 2, ale ve skutečnosti do toho, do té penzijní společnosti musí dotéct 5% jeho vyměřovacího základu. Ne 2, zjistila, že by tam někdo, jo? Prostě tohleto rozdělování na 2 a 3 je jenom takový marketingový to, ale pozor, sazba je 5%, neoddělitelná prostě. Je to 5%, který tam musí dotéct. A je to tak, že budu mít jako živnostník účet, zvláštní účet na této konci? Určitě. To jak se k tomu zaregistrujete, tak oni vám řeknou, kam to platit, to 100% jako já. Už kam platit zálohy, že jo, a tak dále. Účastníkem důchodového spoření se může stát osoba starší 18 let, která do 6 měsíců, kdy byla poprvé odprvním poplatníkem na důchodové. A tady nemám nějak tu otázku. Šestka. Není to myšleno, jako, nebo jak to říct? Teďka ne. Je to, když bude možná být ani do vlastně, ne? Třeba něco jako lidi. Jo. Když ještě něco já nevím. Od, jak to říct, od 1.1.2013 je mi 40 a budu na mateřské. Kdy můžu vstoupit do dvojky? Jestli vůbec můžu? Jak od 1.1.2? Od 1.1. jsem porodil, nebo jako dobrovolně. Od první dávky, kterou zaplatíte, to znamená, jak ukončíte mateřskou, tak 6 měsíců od ukončení mateřské nebo rodičovské. Od prvního odvodu na... Jasně, přesně tak. To je totiž udělané proto, abyste si nemuseli teďka podepisovat smlouvu a stejně byste nic neplatili. Nebo je to jenom... Já teďka budu do roku 2015 ve vězení. Ano. Vylezu z vězení, je mi 40, najdu si práci. Ano. V momentě, kdy platím do prvního, tak můžu vstoupit do druhého. Do 6 měsíců se můžete rozhodnout, že chcete do druhého. Jo. To je právě ochrana, abyste tam, aby jako nemuseli teďka na mateřství uzavírat smlouvu jenom proto, že tam chtějí. Ale můžou. Můžou, ale je to zbytečný z hlediska tohoto pravidla, jo. Nic s tím nezískají, tam se žádná topa nerozhoduje nic, jo. Šestka, sedmička. Jak je to se zdaněním jednorázové vyrovnání versus renta, kdy se daní pouze výnosy tak, i příspěvky zaměstnavatele a podobně. To se samozřejmě všechno týká třetího pilíře. Ve druhém není zdanění žádný. Tam se v podstatě vyplácí přes pojišťovnu normálně, ale ve druhém, respektive ve třetím, vždycky, když to ale školíte, tak upozorňujte, že prostě to se může kdykoliv změnit. Daňová legislativa je nepříjemná v tom, že si teďka uzavřu smlouvu s něčím počítám, ale daňově mi to můžou opravdu změnit ještě 100x. Nebo já, když jsem ještě dělal s klientama, tak jsem jim říkal, já vám tohle kalkulovat nebudu, já nejsem schopný vám říct, jak budou vypadat daňový sazby za 30 let. Prostě může tam nějaký zdanění být, nemusí, bude počítat, jako by tam v podstatě teda zatím nebylo, ale jo, neboli je takový tedy všechny daňový odpočty a to všechno se může každý rok změnit. Takže já vám samozřejmě řeknu, jak je to teď. Jo, ale to vůbec nic neznamená do budoucna. Teď je to tak, že když si vezmete z třetího pilíře jednoráz, tak se vám zdaní výnosy a příspěvky zaměstnavatele, pokud byly. Nebo je v zákoně je napsáno, že ten balík peněz je daňovým základem, pro takzvanou zvláštní sazbu daně ve výši 15%, ve chvíli shodou okolností stejnou, jako je základní sazba normální, ale může to být jinak. Když byla progresivní daň, tak tohle nešlo do progrese. Jo? Je to daněný samostatně pevnou sazbou. To je jedna, neboli pokud by se zase vrátili nějaký progresivní nebo zvýšili na 20 nebo na 19, jak tam je, tak tady by měla zůstat základní 15%, jednoraz. Důležitý je, že to daní ten, kdo vám to vyplácí, neboli vy se o to fakticky starat nemusíte, jenom je třeba vědět, že tam teda nějakým zdaněním dojde, protože když požádáte tu penzijní společnost o výplatu, tak ona musí těch 15% správně odvést, vy za to neodpovídáte. Tam se to daní takzvaně uzdroje srážkou, neboli nedáváte daňový přiznání, nepřičítá se vám to nikam a dostáváte ty peníze z fondu čistý. Akorát je dobrý vědět, že teda, když je tam jednoraz, tak my zdanějí i příspěvky zaměstnavatele, protože oni byli předtím osvobozeni od daně. Zvýhodněná je renta, jakmile si vemu, i od té penzijní, ona smí vyplácet tu pevnou na pevnou, že takovou tu smí vyplácet, tak v ten moment, je se daní pouze výnosy, oni to rozpočítávají, takže z každé té dávky
to strhnou a nedají se ty příspěvky zaměstnavatele, tam je to zvýhodněný. Když si to neberete jako jednoraz, jako balík, tak nezdaníte příspěvky zaměstnavatele. To je jediný rozdíl mezi jednorázem a dávkou. Daně z výnosu neuniknete nikdy, ale samozřejmě se nedaní vlastní příspěvky a státní příspěvky. Ani v jednom modelu, ani při jednorázu, ani při rentě. Možná, když jsme teď u té trojky, tak já mám jednu otázku, která teď není. Jak to je přesně od prvního první s více smlouvami ve třetím pilíři? Tak. Novela naštěstí pořešila. Česká pojišťovna rozjela šílenou akci, na kterou kdyby neměli novelu, tak měli podle mě velký problém. Protože oni říkali klientům, zamražte nebo přerušte si smlouvy v jiných fondech a pojďte si udělat novou k nám, budete mít druhou smlouvu a pak je sloučíme. To nebylo možné, dokud nebyla novela, novela to připouští, neboli, já vám to zase radši nakreslím. Funguje to dneska tak, že pokud máte rozhodující je tady budou nějaký dva penzijní fondy, které se stanou penzijníma společnostma a vy v jednom budete s normální smlouvou, budete v transformovaném fondu, protože se to tam přivede a v druhém budete taky v transformovaném fondu. A novela teďka s tím, že tato jedna smlouva bude aktivní, ale jak může být ve dvou společnostech, ve dvou transformovaných fondech? Protože máte dvě smlouvy. Je jako jedno aktivní a jedno přerušeno. To možné je. Ano, samozřejmě, nemůžeme stavit nic zůstat. Všechno se přejde do transformovaných. Neboli vy budete dál s jednou transformovanou přerušenou, tady transformovaným a tady s aktivní. A novela zákona umožňuje, že můžete tuto šoupnout sem do toho transformovaného. Je to jediný případ, kdy smíte přestupovat z transformovaného do transformovaného. Je zapomněný, že tady byla přerušená, ale že tenhle ten stav existoval k 31.12.2012. Tedy pokud jste měli tento stav jednu aktivní, jednu přerušenou, smíte potom po prvním lednu sloučit svoje transformované fondy. Jinak to přípustný není. Není přípustný přestupovat mezi transformovanými fondama. Jediná cesta vede pak tak, že bych musel do účastnických, tady bych musel taky do účastnických a pak bych to mohl udělat. Ale to byl ten průšvih, kdyby tu novelu právě nepřehlasovali, tak tady byl problém. Jinak samozřejmě jsou dvě varianty. Buď jsem mladý a udělal jsem tuhle variantu, pak si to sloučím, anebo už jsem těsně před 60 a pak si tohle nechám vyplatit v 60, odsud už to slučovat nebudu. Tam problém nebyl, to bylo možné i postavit, jo? Nebo i člověk, který vlastně říkal tak novou smlouvu, já už to můžu v 60, tak si to udělal takhle, tuhle si v 60 vyplatí i se státníma příspěvkama, z toho transformovaného bez problému, a tady může pokračovat, buď zůstat transformovaným, nebo přijít do účastnických a jet dál. A tenhle balík si tady nezavřel. Jo, to je ta jediná výhoda, proč se to vlastně dělalo. A když budu mít teď nový dopingový penzijní spoření v jedné společnosti, tak můžu udělat to, že ho zmrazím a u jiné společnosti zřídím. Ale pozor, přerušení je jenom pouze, že na to je nárok, ale musí to být zahrnuto ve statutu. Nebo je za podmínek a na jak dlouho, je tu na to hnedka další dotaz, smíte přerušit nebo odložit, určuje penzijní společnost statutem. Není to dáno zákonem. Je pouze ze zákona řečeno, že to musí být možné, ale na jak dlouho a ze jakých podmínek si určují penzijní společnosti. To bylo i dotečka, spoustu lidí se snažilo si zamrazit AXU starou a AXA to všechno vracela, že v penzijním plánu takovou možnost neměla a měla pravdu. Jo, takže pozor na to, přerušení a ještě rozdíl mezi přerušením a odložením. Jestliže přerušuju, neplatím, nezahrnuje se mi to do doby spoření a nedoplácím zpětně. Jestliže odkládám platbu, tak neplatím, ale musím pak zpětně doplatit a samozřejmě se mi to zahrne do té doby. Jo? Ale jsem pozorně na státní příspěvky, mají trošku jiný pravidla, tam je pak nedostanu. Jako, jo? Když si státní příspěvky musí být naopak předplaceno, nelze získat státní příspěvky zpětně, ale lze doplatit a tím si dohnat tu dobu spoření, která může být zase rozhodující pro nějaké další věci. A
u toho přerušení musí tam být určený dopředu, určená doba? Ano. To je, to, je to tady v zákoně, se musíte dohodnout se společností. Myslím, že to tady tady někde to přerušení ten čet. Ale je to všechno věc jako smlouvy. Odklad a přerušení. Účastník je oprávněn odložit. Účastník je oprávněn pracovní příspěvku na doplňkové penzijní spoření přerušit. Pracovní příspěvku na doplňkové spoření se přerušuje dnem, kdy uvedl účastník v písemném oznámení o přerušení pracovní příspěvku, nejdříve však prvním dnem kalendářního měsíce po. Doba přerušení pracovní příspěvku účastníka na doplňkové penzijní spoření se nezapočítá. Takže to není vlastně řečeno. Nejdříve však prvním dnem. Tak je to jenom řečeno, že od kdy a na základě písemného oznámení. Takže doba omezená není, ale obávám se, že to nezrušuje, že oni to umožňují třeba na nějakou dobu jenom, jakoby statutem. Takže tam bylo určeno tím statutem? Může být statutem určeno, že tam to, bylo to doteďka tak, že v zákoně byla vždycky jenom to právo a statutem pak upravovali na jak dlouho a tak dále. Jo? No, my jsme se ptali totiž přímo některých penzijních společností, jak to budou řešit v případě, že to bude nenahlášené přerušení, jestli to chtějí nějak sankcionovat nebo tak, a odpověď byla taková, že tak jako dosud. To znamená, budou se snažit spojit s účastníkem a zjistit, jestli jim chce ještě někdy laskavě něco zaplatit a tak. A nenahlášené po 6 měsících v podstatě mají právo. Oni můžou, ale ne. Ale samozřejmě, že je v jejich zájmu ty prachy tam mít, jo. Takže zase to je třeba to takhle pohlížet. No. Takže to máme 8-9. Když chci zrušit smlouvu, ještě nepřidám, no, to je věcí dobré vůle. Nemáte nárok zrušit smlouvu ze zákona, ale samozřejmě nelze vyloučit, že když se dohodnete s tím zprostředkovatelem, který ještě třeba neodevzdal, takže ji oba roztrháte, že se takhle můžete dokonce dohodnout i se společností. Záleží, jak oni si potom obhájejí, že to umožnili, protože oni už to budou mít v nějakém systému, v nějaké evidenci. Samozřejmě, jakmile bude v centrálním registru, tak ten už to nedovolí. Hledá rozhodnutím soudu. Kdy v podstatě můžete zažalovat a pokud to vyhrajete, že jste se třeba vám neřekli všechny podmínky a tak dále, když to dokážete, tak soud má právo zrušit smlouvu od samého počátku. Mám právě dotaz, protože vlastně jedinou pákou toho spotřebitele, dejme tomu toho klienta je, že vlastně ČNB předem řekla, že bude hodně pečlivě hlídat, aby tam nebyl žádný nátlak. To znamená, jak vlastně bude vypadat ten dohled v případě, že si bude stěžovat klient, že byl dotlačen k tomu? No, musíte bohužel vždycky rozlišovat výkon dohledu a nějaký nároky klienta. Dohled nikdy neurčí, že smlouva je neplatná, nemá kompetenci určit, že smlouva je neplatná, nebo že máte něco od toho dostat. Může dát sankci. Jo, neboli ano, pokud prokážete a dohled, nebo vy teda si budete stěžovat, dohled prokáže ve správním řízení, že došlo k porušení zákona, tak tam dá pokutu a tak dále, ale nikdy nemůže říct, smlouva je neplatná, vraťte peníze nebo něco takového, odkáže vás na normálně civilní. Jasně. Mě tam jde spíš o to, jak moc budou motivovaný penzijní společnosti se s tím člověkem dohodnout, třeba pokud druhý den prostě se jim ozve, že si to rozmyslel a chtěl by to zrušit, protože oni tím, že v CRS se bude registrovat první příchozí smlouva, nikoli smlouva s nejstarším datem podpisu, tak budou motivovaný to posílat co nejvíce. Co nejvíce, ale když prostě jim přijde žádost toho klienta, ještě než to odešlo, tak jestli pro ně bude z hlediska prostě toho, aby se vyhnuli oblastem ČNB výhodnější prostě na to přistoupit, anebo jestli... Je to možný. Žádost mám já poslat právě penzijní společnosti, dostanete to prosím vás, anebo na centrální registr... Ne, vždycky na centrální registr v žádném případě, ten nebude oprávněný už cokoliv měnit. A tam to bude věcí dobré vůle, a pokud bych to jako hodnotil rozhodně, nepřistoupí na to, že jim zavoláte a roztrhejte to, protože v ten moment by vám zůstala kopie v ruce a oni mají průšvih. Nebo kdybych do toho měl jít já jako třeba zprostředkovat, tak bych říct, fajn, sejdeme se a roztrháme oba ten svůj díl. Jo. Ale... Já jsem právě tady dal ten článek, co vyšel 27, to je dneska na IDNESu, někde v ekonomice, tam jednak operují tím občanským zákoníkem, do 14. no tak dál. To znamená, že oni budou čekat jakoby, na ten zápis do centrálního registru minimálně pro tu pravděpodobně. Ne, to je ne, to je jenom, a když to odevřeš po internetu nebo po telefonu, tady těch 14 dnů. Mimo prostor Evropa to tam píšou, to je v pohodě. Ale tam pak dál v tom článku se píše, že oni zřejmě nastaví nějakou tu lhutu prostě, aby
jaksi neměli potíž tím, že ten klient se vůbec stěžoval, kdo ví, kde se to uzavíralo a tak dál. A pak tady píšou ještě jednu věc, že zase to, co jste říkali, potvrzení toho, že všechno to jenom bylo okamžiku, kde se to zaregistruje, začalo v tom centrálním registru, pak už je to nevypověditelné. Že, a co píšou do toho, že v podstatě na libovůli toho, kterého fondu nebo penzijní společnosti, jak to vlastně ošetří, že vlastně není nic daného, to, co by museli dodržovat, kromě teda vlastně toho přesně. Já myslím si, že ještě bude zajímavá judikativa, jestli to uznají jako prostě spotřebitelskou smlouvu a budou uznávat ty 14-denní lhůty nebo ne, protože tady je speciální zákon, který říká o smlouvě, nelze vypovědět, nelze odstoupit. Jo, a to je v podstatě jakoby teda v rozporu a teď bude zajímavé, jak se soudy vypořádají s nějakou první žalobou, až někdo to uplatní podle vlastně ochrany spotřebitele. Jo? Protože tam vlastně na ochranu toho zprostředkovatele slouží vlastně veškerá ta povinnost uchovávat komunikaci s klientem a tak podobně. Jo. Protože samozřejmě, jakmile jsme se o tom bavili s partners, tak ti vyděšení prostě jako, a co říkám dobře, tak musíte mít prostě uchovávanou veškerou tu komunikaci. Ale zajímalo by mě prostě i náhled Černově, jak to jedná. Myslím si, že zatím nemají žádnej, jako jo. Oni všechny až přesně, no. Jo, a tady ten člověk z ministerstva financí tvrdí, a to je jeho věta, tady to, pokud se lidi rozhodnou uzavřít, takže oni musí dát těch 14 dní. Ještě zajímavý, jo. To je na tím citaci nějakého koření a zmrtva čera. Kterýho je tam jmenovaný? A nejde ten, že z toho testu. Já mám pocit, že ne, Vodnýva. Jako oni si tím budou chránit i svoje zájmy. Dušan Vyadil, jo. Ne, Dušan Vyadil je nad tím. Nad tím, ale tak to už je... A tohle je redakční. Nějaký redakční, takže těžko říct, jo. No já bych se s tím opravdu úplně jistý nebyl, protože zatím se to na finanční produkty neuplatňovalo. Já, takže se to prostě uplatňovalo na nákupy, na zboží a tak dále. Já. A tady, když jako tohle je zajímavý pohled, ale úplně bych za něj 100% nerozumím, jak na to budou soudy teda. A tam by totiž těch 14 dní musel dodržovat CERS, nikoli penzijní ano. Společnost, protože penzijní společnost to okamžitě bude posílat, aby o to nepřišla ve chvíli, aby pošle někdo jiný. Teď to záleží, abych to nechal otevřený s tím, že prostě nemůžeme tvrdit nic definitivního, tak jak je to tady, že záleží vlastně na tý, který penzijní společnosti bude zpřícná k klientům. Ale může to být problém s těma makléřskýma skupinama, že? Který budou tlačit prostě lidi, kdo ví co. Takže jediné doporučení je prostě netlačte přehnaně, uchovávejte tak, jak vám zákon říká veškerou komunikaci, kterou musíte. A jako jo, protože to je těžké, oni říkají, ale víte, oni jsou takový klienti, říkám jasně, na blbce narazíte prostě, jo. Který si bude stěžovat, že jste tlačil jenom proto, že si to rozmyslel a rozmyslel si to pozdě. Ale já myslím, že co mám obecně zatím zkušenost třeba z toho Unika, tak oni jsou velmi jako tu poradci v tomhle seriózní, jo. To se spíš týká těch některých těch sítí a tak dále. To mají. No, ale on ten člověk pod tlakem toho, že je to nevratný, jo? Ve chvíli, kdy si to po 14 dnech Máňa vyleze tady ze špajzu a řekne, Ježíš, ty jsi blbej, proč si to uzavíral? Tak jako jsou lidi, kteří, i když tam nátlak nebyl vyvíjen, tak prostě pokud bude, tohle by byla totiž jedna jediná páta, kterou oni by to mohli zvrátit. To znamená, by to nefajl, že jo, to jasný, takže tam jde vysloveně o tohle. Tak, desítka. Když jsem invalidní důchodce a prostředky to je asi 60% zpátky, tak za 40% si bude kupovat, ale ty tam zůstanou ležet. On si nebude kupovat druhý invalidní, protože nelze si koupit invalidní. On si bude kupovat až starobní, to znamená, až zůstane mu 40%, on už dál nebude platit. 40% mu zůstane a bude se zhodnocovat, v případě znehodnocovat v penzijní společnosti a až mu vznikne nárok na starobní, tak se za těch 40% koupí dodatek jakoby ke starobnímu. Podle normálních pravd. Invalidní tam není žádná penze invalidní. To mezi tím už tam někde... Čili se pojistka, když to se proces... Přesně. To jsem trochu drzal já, až předevčené jsme to pochopili. Přesně. Ano, to vlastně týká, až vlastně, když ten invalidní důchodce má nárok na starobní důchod, který by byl nižší, tak on potom může převést těch 60% do toho státního, a z toho se mu zvýší ten... Tak. Takže to by bylo všechno, co jsem měl na papíře a teď klidně se ptejte na cokoliv.